Superman, nebo tak. Aha, takže ještě dobře chápu. Erectus latinsky a Superman anglicky. No, asi tak. A francouzsky? Muž ve své nejčistší, nejkrásnější, prostě nejdokonalejší podobě. Jo, tak to bude puška. No to bude. Ale já ho hrozně nutně potřebuju. Já potřebuju Spartaka. Co je za latinsky? Spartakus. To byl Řím, víš? Aha, no jasně, smělkyně, tak potřebuješ Itala. To mě přeskočilo. Spartakus, to byl otrok, víš? Svobodný otrok. Svobodný, ale to už pak nebyl otrok, ne? No to nebyl, ale já ho teď hrozně mě potřebuju. Aby mi stál. Aby ti stál? No aby, ne? No aby mi stál jako Spartakus. Víš, zkrátka jsem si na ten konkurs na plakát Sláva svobodě zvolila jako portrét Spartaka, víš? Spartakus pořádá hostinu. Něco ti... Pořádá hostinu. Spoustu jídla, obrusy až na ten. No, tady, něco ti uchám. Podívej. Až jsem to šla bez Spartaka, co vidíš na těch polštářích? No, jako kdyby na nich někdo ležel. No, právě. Ale nikdo na nich neleží. No, protože tam ho chci mít, víš? Pěkně nahýho. Nahýho? A u večeře? Nepovrindá se. Jestli to víte, tak to bude znamenat 35 000 franků na ruku. Angažmá v agentuře. Já si pronajmu studio a pak bohem tady nějaký piano horvele. No jo, pozví dobře, jenomže jak jako takovej Spartakus vypadá. No tak, to ti nepřivedl. Takovej Spartakus má totiž pořádný svaly, placatý břicho, rozkožených sítí. Čelo mu září inteligencí. Jo, jo, je opálený. Lesknou se mu svaly a paprsky světla zdůrazňují jemnou linku jeho šlachy a zadních polokoulí. A to je to zadní polokoule? No přece zadek. Aha, no tak to řeknu hned. No počkej, ale když jsi takový číslo se zadníma polokoulema na zadku hledat. No, i kdyby je neměl, jako chlap vypadat musí. I bez polokoulí. Jistě, jistě. Já si ho způsobím. Aha. Ale lítala jsem po všech akademiích. Po akademiích? No, tam se zhromažďujou. Aha, takový líhni na modely, kdy si každý vybere svýho Spartakusa. No, jenomže nikde nikdo. No, tak se začíná. Nechceš jedna šánky, když žádné nemá. No to proč tak, že by měla? Proč je nehledá? Asi se nelíbilo jako Spartakusové. Já nevím, proč bych vedla nedá i dcera. Počkej, ale proč si ho dáš ty ten inzerát? Jako pro ní, ne? Ji budu shánět ještě. No pro sebe, na koho Spartakusa? Ty myslíš? No určitě. Já jsem si jednou na inzerát koupila čajník. Paráda. No tak mezi Spartakem a čajníkem je snad trochu rozdíl, ne? Jo, Spartakus nemá víčko. Ale vlastně proč ne? To není vůbec špatný nápad. Takže, hele, hom, Erik, jako, moc, Sparta. Hele, hom, Erik, jako moc, Sparta, co si myslíš? To jsou zkratky, ale já je nechápu. Myslíš, hled, hom, Erik, jako moc, Sparta, znamená, hledám homo erectus jako model Sparta. Pusta, chápu. No tak vidíš. Jo, jo, zkrátka to je jak ta latina, že šup a je to. No, pro každý případ tam dám ještě PPS.
Jistě, v oboru to každý pochopí. Aha, pro portrét Spartaka. Luj to. PPS znamená perfektus postava samozřejmá. Tak to jo. Tak, a adresa? Jestli se dnes ti hodím na poštu, to by byla zlato. Ne, ne, děkuju. Já si tam si skočím sama, nebo mě to tady zabije. Piano strašný. Ještě je sprostá. Ona mě ještě provokuje. To snad není možný, tohleto. Co se tady děje? Ale Jacqueline už tě nemůže poslouchat. No, ten pokoj si platím, tak si v něm můžu dělat, co budu chtít. No, v něm jo, ale ta hudba leze i ven. Takže ty seš s ní? Ale ne, hudba nevadí. Mně je hudba jedno, ale každý jsme jiný. Madame taky nemá ráda, když hraješ na to svoje piano. No, co mám dělat, když necvičím, tuhnou mi ruce. No, kdybych měla žáky, tak to bude klid. No tak úplně to ne. No úplně, nejdřív se moc nedá, nejdřív teorie a potom praxe. No dobře, ale potom. No tak držení rukou, to stoplák a tak. No a potom už bych měla dost peněz na to, abych měla vlastní auditorium. Audito? Auditorium, to je z latiny. Latiny? No, jestli to tak bude dál, tak jsem jako věnovat. No a to znamená co? No, to znamená vlastní studio s klavírem. No, tak na to čekáš. No, nikdo o mě neví. Když o mě nikdo neví, tak se nikdo nepřihlásí. Tak to musíš někomu říct, že učíš na piano. No, už jsem dala vývěsky na konzervatoř. Na konzervatoř. Tam to čtou sami muzikanti, ne? No a co? No a co? Muzikant už hrát, umíte si to přece nemusí učit. Máš pravdu. Musíš dát inzerát do nějakých novin. Myslím. No určitě, pojď, já ti ho napíšu. A co tam jako chceš napsat? No já nevím. Třeba UHNK. UHNK. No UHNK to je zkrátka. A bude to dost jasný, jako fakta. No jo, ale co to znamená? No přece učím, že na klavír UHNK. No, a nechtělo by to přece jenom trošku upřesnit? Ale já. Třeba uč, ř, n, kl. Jo jo, to je lepší, uč, ř, n, kl. A ještě zkuším, p. S? Jo jo, perfektní postava samozřejmá. Proč perfektní postava samozřejmá? Aby dostala na pedály. To je za blbost. Přece perfektně připravím solistu. Aha, tak to jo. No, ještě adresu. Tak. Dámy budou koukat? No to budou. No a teď mě tak napadá. Ty si stěžuješ, že tak jak si taky nemáš nikoho na ten... No tak proč taky nedáš inzerát? No a vypadla na podvodníka, děkuju pěkně. Člověk nikdy neví, třeba budeš mít štěstí. No a máš pravdu, ani mě to nenapadlo. Tak když to já letím, aby to vyšlo ještě zítra. A docela se mi to líbí, nikomu ani moc. Jasný, jasný. V každém případě naděje umírá. Co se tady děje? Ale nic, jako vždycky. No právě, z toho mám dost. Pískání dveřmi, smrady z barev, piano, když tady se nedá být. Ale madam. Říkala jsem ti snad stokrát, abys mi říkala, slečno. Jde, madam. Já jsem svatá žena, ale už toho mám dost. Obklad mi dones. Už to snažím příliš dlouho. Já se v těch ženských zblázním. Ale jsou to umělkyně. A já? No, taky jedna z nich. No. Ale jinak se chovají docela slušně. Nikoho si sem nevodí. Ještě to by scházelo. Ačkoliv? No, kdyby se naskytla příležitost, možná bych se vydala. Ale tak, madam, jste ještě.